čo si dneska do dalšího videa. Tohle video není pro malé děti, takže promiňte a dejte mi za to like. Rád budu, když mi uděláte radost za komentář, jak se to jmenuje, to Frozen and Pride. To je taková honící hra. Tak, do toho chtěl. A víte, to je krávový. Jo, to je Running Pride Live. Tohle bych nedoporučoval pro malé děti. To je sakra. Teď jsem myslel, že se naučí to ovládat. Já to chci hrát, ale já nevím na to. Jo. Bitch! Jo, to je stát. Já to vyrazuju. Já jsem tě. No a ještě jsem se zabil. A tuhle hru moc neumím hrát tak dobře. To umím. Tak. Skoč, skoč, skoč. Ty bude nové prostředí, buset. Ne, ty vole. Doufám, že to tady nevidí to obráceně. Já moc neumím točit. Ty vole, to je na hovno. A kdo? Napište mi, jak hraju. Já si myslím, že hraju jak pičo. Promiň, odpuste mi za to slovo. Ale fakt mi to řekněte, jak točím. Protože já nejsem dobrý jako youtuber, to mi věřte, nechci se chlubit. Ale prosím vás. Viděli jste to, jak to bylo normálně naspídovaný. Ty vole. Jo, já vím. To musíš to na tebe seru. Cože? To umožňuje se zabít. Cože? 150 kilometrů asi. To je skvělý. No ale... Ne! No! Shit! Neumím to. Napište mi, jestli to umím. Protože mně se zdá, že neumím. Já jsem špatný hráč v tomhle. A byl jsem vždycky takovej. Jako někdy jsem to dal, ale nečekaně. Bitch! Jej! Ty se otevřou. Nejvíc dělejte to jako u zdi. Hustý, jak to jsem dělal. A víte, jak dělejte u té zdi? Protože když to neděláte u zdi, tak normálně umřete. Tak to dělejte takhle.
vedle toho. Jako nechci se chlubit, že to je nejlepší. Ty vole. Ale pomáhá to dost. To dost pomáhá. I takhle to pomáhá. Ne, zase ty cesty. Tak tentokrát si vezmu tuhle, která byla úplně easy. No tak tohle, to je co? Tak tohle to bylo co? Tak to bylo co? To nikdy tady nebylo. Viděli jste to někdy? Napište do komentářů, že nejdřív si to zahrajte a pak mi napište, jestli jste tam měli tyhle překážky. Já nikdy. Já nemusím psát ani komentář, ale nikdy jsem tohle... Oh shit! Ty vole, to jsem posral. Já to vůbec neumím hrát. Pane Bože, kdo tohle vymyslel? Jaký šulin to vymyslel? Už se to konečně dal. A teď tady máme vážnější věc. Ty vole. To normálně takhle proběhnu. Oh, bitch. Wee. To se pak kouknu na video. Jestli to bude špatně, tak to vyhazuju. Protože... Ne! To je to nový. To je... Hej. Ne! Ty vole. Ty vole. Co to bylo? Co to bylo za překážku? Co děláš, se mě prdel? Ne. Promiňte, ale fakt jsem tuhle překážku nikdy neměl. Hej, oni... To je asi nový díl, ne? Z té série. Bitch! A co když hraju ten novej? Ten nejnovější? Oh, bitch. Tak to už by bylo nejvíc. Normálně to už by jsem chtěl úplně hrát. Já tuhle hru jako miluju, protože je nejlepší v těch překážkách. Takže mi Ty vole. To jsem nedal, to jsem posral. Level 50 tady maj. A teď se nesmíme zajímat o žádný reklamy, ale o svůj skóre. Dáme to do cíle, to nevím. A někdy to určitě dáme. Ale nevím, o čem to sakra mluvím, ale fakt si myslím, že jo. A vy mi v tom pomůžete. To mi věřte, že mi pomáháte, když se koukáte na tyhle. Oh bitch. Ajajaj. Už tam byl pan Strašidlo. Tak promiň, že tě seru takhle. Ty vado, to je fakt nová série.